mi to ukaž přece. Klid, kluci. Teď si nás stejně nevšímá. Halo! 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 Pane Mamut, jsme tady dobře v pravěku? Halo! It's just a completely different way of working. With Zeman, it was him and a few assistants. Brzy ráno jsme putovali dál. Ledovce byly ještě na obzoru, ale krajina se úplně změnila. Čili tady kdo co uměl, tak vždycky vydal to. Ne jak dneska se to děje tak, že ne, já jsem profesí to a to a to ostatní dělat nebudu. Tady jsme dělali všechno dohromady. Šedesát. No. Realita. To je strašný. Pustím je realita minus 60. Tady jsou ty přední nohy, tady jo. A tady jsou ty značky pro ty zadní. Dobrý, ne? Takhle. Haló, pane Mamut, jsme tady dobře v pravěku. A můžete si sednout a pořád se zvědavě díváte. Bylo to výborný, děkujem. Lomba. No taky než, ty strašně zatěžuješ tu zád. Ale ten Mamut je šíleně... Prdelí dopředu. Nejsmutnější na tom celém bylo to, že my jsme se vlastně po tom natáčení filmu 50 roků neviděli. Zeman měl scénář, kde přesně bylo nakresleno vlastně, jak ten záběr bude vypadat. Takže ten scénář sám o sobě byl hrozně zajímavý.